Tak, dobrý den. Moc na sebe nevidím, teda skoro vůbec. Tak doufám, že jsem v obraze. Já jsem, jak pořád tápu, jako protože mám dojem, že vlastně nic nevím, že jo, tak co vám mám povídat. A tak, tak jsem náhodou narazil, nebo upoutala mě zmínka někde o básnicích z 19. století. Amerických a tak jsem vlastně najednou se rozhodl, že vám, vybral jsem si pár citátů od nich a ty vám prostě dneska přečtu. Protože my máme často takovou tendenci, jako myslím my jako lidé, kor třeba v lidé s duchovními zájmy, ne? Že pak, že se stáváme snadno, jak to známe, z vyznání všelijakých. Ne? Prostě ta pravda nám kyne jenom v téhle oblasti a tam ty pitomci, kteří něco tam melou, tam pravda rozhodně, to jsou nějaké pitomosti prostě. Tak to samozřejmě není, protože pravda na nás číhá za každým rohem, bych řekl. A vždycky, nejenom v Indii a nejenom, prostě vždycky jsou lidé, kteří se stávají hlásnou troubou pravdy, bych řekl. A to se pozná vlastně, řekl bych, asi na tom, že že to není o nich, ale o tom, co skrze ně promlouvá. No dobře, a takže já vám přečtu Ralph Waldo Emerson. Přečtu vám ty citáty, co jsem si vybral. Budeš mít radost, anebo moc, řekl Bůh. Ne obojí najednou. Nejde o délku života, nýbrž o jeho hloubku. Za vše, co ztratíme, získáme něco jiného. A za vše, co získáme, něco jiného ztratíme. Být sám sebou ve světě, který se neustále snaží z vás udělat někoho jiného, je největším úspěchem. Život je cesta, nikoli cíl. Zdá se, že lidé nevidí, že jejich názor na svět je také vyznáním jejich charakteru. Věř lidem a oni budou věřit tobě. Přistupuj k ním, jako by byli velcí a oni vyrostou. Přítel je někdo, před kým je možné přemýšlet nahlas. Jediný způsob, jak mít přítele, je být přítelem. Každý, s kým se v životě potkám, mě v něčem předstihuje, tak se od něho učím. Jedním z nejkrásnějších zadosti učinění v životě je, že kdykoliv se upřímně snažíme pomoci jinému, pomáháme i sami sobě. Strach vždycky pramení z nevědomosti. Život je řada po sobě následujících lekcí, které člověk musí prožít, aby je pochopil. Za každou minutu, kdy se zlobíte, ztratíte 60 sekund štěstí. Lidé jsou ve všech směrech lepší, než se zdají. Ctnost je jako plíseň, chytá se stáří. To, co je už za námi a to, co je před námi, jsou maličkosti ve srovnání s tím, co je v nás. A
Je-li člověk nespokojený se svým stavem, může jej změnit dvěma způsoby. Buď změní podmínky svého života, nebo svůj duševní postoj. První není vždycky možné, to druhé je možné vždy. Tak. A ještě Walt Whitman, toho už není tolik. Mějte vždy tvář obrácenou ke slunci a stíny budou padat za vás. Naučil jsem se, že být s těmi, které mám rád, stačí. Ani já, ani nikdo jiný nemůže jít tvou cestou za tebe. Musíš po ní jít sám. No a na závěr, to je delší citát Walt Whitman, nad tím se pak s vámi rozloučím pro dnešek. Tím nejdelším. Tak to bys měl konat. Miluj zemi a slunce a zvěř. Opovrhuj bohatstvím, dávej almužnu každému, kdo si o ní řekne, zastávej se hlupců a bláznů, věnuj své příjmy a práci druhým, nenáviď tyrany, netři se o Bohu, k lidem buď trpělivý a schovývavý, neskláněj se před známým ani neznámým, nebo před mužem či muži. Jednej upřímně se silnými nevzdělanými osobami a matkami od rodin, čti tyto stránky na otevřeném povětří v každém období každého roku. Přebírej si vše, co tě učili ve škole nebo kostele, nebo co ti řekly knihy. Opusť vše, co zraňuje tvou duši a ty sám budeš velkou básní a dosáhneš nejbohatší plynulosti nejen slov, ale i tichých linek rtů a tváře a řas a každičkého pohybu tvého těla. Tak, do příště se mějte krásně.